Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska je to zase se mnou v kuchyni a zase si něco dobrýho upečeme. A tentokrát teda příhodně, když je teda ten podzim, tak trošku jaký podzimnější cupcakey. A vybrala jsem určitě jako každopádně jablečný, protože ty se prostě k podzimu hoděj, z kořice se tam taky hodí, takže něco z toho spláceme a uvidíme, co z toho vznikne. Takže budeme potřebovat cukr, dvě vejce, prášek do pečiva, hladkou mouku, vanilkový cukr, máslo z kořici a nastruhaný jabka. Takže si odměřím mouku, já teda nevím, kolik tam toho mám dát. Já myslím, že je tak 150 gramů, myslím, že bude úplně akorát. Tak snad bude. Doufejme. To je možná i víc. Error! No, tak takhle. Cukr. Cukr. Tady. Tak to dám tak 100. Nechci až tak extrémně sladký. Tak 100 dáme. Tak, prášek. Do pečiva, tak to dáme tak půlku. Vanilkový cukr, tak tam dám no, ten zbytek. Kořice, tak od oka je dvě lžičky asi. To nevadí, bude to vonět. Zatím si zapnu troubu a já si dám asi na 180. Tak, teď sednu vajíčka a oddělím si žloutky od mlku. Tak do mikrovlnky si dám rozehřát zhruba takovýhle kousek másla, možná tam dám trošku větší, ještě uvidím. Nevím právě, jestli tam mám dát víc, možná tam dám víc. Tak ještě trošku tam dám teda. Tak a dám to do mikrovlnky. Zatím si tam dám teda ty jabka. Zkusím to zamíchat, uvidíme, jak to bude mít konzistenci. Bála jsem se, že to bude strašně hustý, ale je to úplně tak, jak jsem si to představovala. Super. Já si na to vezmu tady tyhle ty krásné formičky. Přemýšlím, jestli nám to do každého dva. Si jo, ať to má trošku tvor. Možná tam dám ještě maličko mlíka. Chtěla, tak fakt jenom troška. Tak a já si jdu vyšlehat sníh. Tak, sníh máme vyšlehaný a zamíchám si to teda do toho těsta. Tak,
Tak jdu teda naplnit formičky, zhruba do 3/4. Já mám pocit, že toho mám nějak moc. Teď se nechci tolik. Je mi jasný, že to bude všude, to jsem já. No a dáme to péct teda asi na 20 až 30 minut, uvidím, jak to bude vypadat. Každopádně myslím, že se mi naplná možná moc, až budou obrovitánský, tak uvidíme. Tak, my si jdeme dělat teda krém a ten bude úplně jako super tupr jednoduchý. Jenom máslo a salko. Mě to právě chutnulo, jednou jsem to měla právě na té buchtě. Kdysi dávno ve vlogu. Kdysi dávno. A ten krém je strašně dobrý, byť je to taková blbina. Jenom dvě věci a je to strašně dobrý. Takže já doufám, že bude držet po kupě hlavně. A že mi to z toho nebude stíkat. No udělám to tak nějak, aby to pak dobře stuhlo. A myslím, že to máslo stuhne. Takže tam dám zbytek toho másla. Salko tam pak budu pomale zašlehávat a uvidím kolik, hlavně často ochutnávajte, abyste to zase nepřesladili, jo. Je to jednoduchý s tímhletím mlíčkem. A přemýšlím, jestli tam dám ještě lžičku nebo tak něco, trošku bílého jogurtu, aby to bylo jako zjemněnější. To je výborný. Ten jogurt to trošku aspoň zjemnil. Určitě je to lepší. A je to i tak akorát sladký, si myslím. Tak, krém máme. Tak, takhle vypadá krém. Krásně vyšlehaný, já myslím, že bude úplně krásně držet. Zatím to dám teda do ledničky, ať se nám to úplně nerozteče, jak nám to pak třeba z těch cupcakeů neteče. Takže chvilku to dám do ledničky. A dokudy tady to, je to hrůzu. Tak, cupcakey máme upečený. Hrozně se mi líbí právě ten košíček, je fakt krásný. Je i takový možná podzimněký v hnědý barvě. No a necháme to teďka plně vystydnout, ať to fakt není ani teplý, ani vlažný, ani ne. Aby se nám na to nedostekl pak ten máslový krém. Takže chladíme. A pekla se mi teda skoro hodinu, protože vevnitř byly furt syrový, když jsem to píchla. Takže skoro hodinu se mi pekla a jsou úplně nádherný. Tak já si vezmu zdobičku a tentokrát jsem si zkusila vzít tady tuhletu. Tak já nevím, co z toho teda vyleze, doufám, že to bude vypadat nějak hezky. Já si tam dám asi tu původní. Já se bojím, co z toho vyleze za divnost. Tak, budeme se držet teda klasiky. Je to docela teďka stuhlo. Jsem jak nějaká super doktorka. Tak, už to jde. Tak, jdeme to pít. Krásně se s tím zdobí, je to takový lehce stuhlý. Nikde to neteče, drží to krása. No tak s krvem se to trošku neodhodla a hrozně moc mi ho zbylo, takže pak asi uděláme ještě takovou tu buchtu se salkem, no. Tady s tímhle tím krémem. No ale jinak cupcakey vypadají teda takhle. Krásný. No a já teďka každý ještě posypu lehce z kořicí, ať vypadají tak jako podzimnějc. Thank you.
Tak a takhle už vypadá konečný výtvor. Myslím, že to je úplně rozkošný, jsou nádherný a myslím, že budou úplně vynikající. Já jsem si tak jako na zkoušku vzala jeden, co jsme tady vykryli, tak jako na kraje nebyl takhle hezký. Tak jsem si vzala ten korpus a trošku jsem si na něj mázla toho krému a bylo to naprosto vynikající, takže já myslím, že se toho ujíme a že to bude hned pryč. Víte, je to sladký strašně, ale je to strašně výborný. Takže takhle to vypadá. Tak tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba cupcakey vyzkoušíte. Mal tohle takový jako pokus, jestli to bude dobrý nebo nebude, jestli se to povede, nepovede. A povedlo se teda hodně. Fakt jako ten korpus se mi moc povedl. Nahoře je to takový křupavoučky, dole zase takový vláčnější. Nejsou úplně jako vyloženě upečený na kámen. Je to takový jako vevnitř, je to fakt takový vláčný těma jabkama. Je to fakt hrozně dobrý, není to suchý. Ten krém je taky naprosto výborný a když jsem to spojila dohromady, tak to bylo luxusní. Takže tady už mám moje cupcakey. Jsem z toho nadšená, že se mi to povedlo, že se mi nic nepokazilo tentokrát. A vypadají strašně krásně. Mně se to hrozně líbí. Takže doufám, že se povedou i vám. Určitě sdílejte třeba fotku na Instagramu, pošlete mi to nebo třeba na Facebook, na e-mail, to je jedno. Ráda uvidím vaše výtvory. No a se s vámi těším zase u dalších videí, mějte se krásně, zase příště, ahoj!